Tvůrce FMPO nám dneska ukázal nový screenshoty z mapy Cache. A ta mapa je tak změněná, že jsem měl reálně problém zjistit, kde se ty lokace nachází. Plus se dneska ještě koukneme na to, proč zítra nebude ta slibovaná operace, o který mluvil Loba. Se screenshotama to uděláme jako předtím, takže tady máte screenshot lokace ze CSGO, což je blízko u Bčka, a tady máte novej screenshot z CS2. A jo, vypadá to fakt úplně jinak, proto jsem měl problém tu lokaci vůbec najít. Na tomhle screenshotu můžete vidět, že ve střeše znova další díra, nebo spíš, že je totálně rozbitá, což ale za mě je fakt pěkný, protože vidíte prostě nebe, takže tohle je určitě plus. Co moc ale nechápu, jsou tyhle glowsticky, který tady prostě jenom tak svítí. Mně to třeba vůbec nevadí, takže proč ne? Jenom když jsem viděl druhý screenshot, říkal jsem si, co to tam svítí ze země. A zajímá mě, jestli tohle uvidíme i ještě někde jinde na téhle mapě. Jinak celkově tahle lokace vypadá skvěle a je tam dost detailů, jako třeba tohle schovaný obrněný vozidlo, kam se budete moc podle mě klidně jít schovat přímo tady za roh, ale teď jdeme na druhý screenshot. Druhý screen je vlastně ze stejné lokace, jenom z opačné strany, který v CS2 vypadá takhle. Jak jste si určitě všimli, tak jde vidět, že všechno dřevo, co bylo na mapě, FMPO prostě nahradil za cihly nebo cihlový zdi. A jde z toho takový post-apo feeling, jako kdyby na té mapě něco vybouchlo a na mapu se prostě zapomnělo. Jak jsem říkal, ty glowsticky můžete vidět ještě jednou tady u zdi a možná potom povedou až směrem k midu a nebo směrem na T-spawn. Napište mi určitě, co na tu mapu říkáte, nebo spíš na tuhle lokaci, jinak za mě je skvělá, protože jsem opravdu chodil po mapě a říkal jsem si, kde to sakra je, ale naštěstí tyhle barely tady nechal, takže jsem je potom v pohodě našel. Před několika dny jsem dělal video o tom, jak Loba řekl, že bude operace. A to už 9.9., to znamená zítra. A že tuhle informaci má od dobrých zdrojů a to je všechno, co může říct. Dneska na X ale přidal tenhle post, ve kterém píše: přestaňte brčet na CS2, určitě na tom dělaj. Každopádně CS2 operace vyjde velmi brzy, jak jsem říkal před 10 dny. Neočekávejte ji ale od CS2 developerů, ale od někoho, který s operací nemá nic společného. Tímhle jsem si byl na 100% jistý, už od začátku, i když Valve mají klidně na to ji vydat, protože jim to je jedno a peníze by vydělala opravdu velký, ale jak už jsem říkal, v té operaci by se nedalo skoro vůbec nic dělat. Takže až Valve přidají zbytek módu, nějaký nový mapy a udělá ještě několik dalších věcí, potom bude ten správný čas na operaci. Ale zítra fakt ne. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi, Vegimu, Premvam Skalovi, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego. Čus.